basket. Rodiči, polniči, potom jedlos. Kašpárek, mětiny, nebo Santa Claus. Chcípně, vole. Bojí se. Hej, odkaď. Vidíte. Slováček určitě. Kure. Jo, jsem dobrý. Ne, tak to už nejsem. No, zezadu. To jsou výžírky tady. 3 sekundy to není kalima, ale stejně ho nedám. Kurva. Jo, hej, já mám dost. Tady s blokádou poměru. Tak to už je sperma. Ne. Jde střelím do hlavy a trefím hetku. Jaká náhoda. Mám krásné skody 3 na 23, to nemá ani Ronaldo. Tady je. Já jsem to nedal. Uchípně, vole. To jsou vyžírky. Jsem beznoj, nějak se mu nedaří. To byl můj. Tak to jo. Tak tady jsem taky. Jak mě může dát zeru? To nechápu. Začíná mě bolet prdel. The G is powered, ne. No to byl. Překvapení, jo. Máš duelí? Nemáš. Tak si vyliš. Určitě přede mnou mi zdrne. PR1. To je můj. Kempář, čekaj. A nic se ne. Píči, odkaď. Chcípni. Do soboty. No, škoda. Error, this error. Low level. Šoky. Chcípni, vole. Mám dobrou zbraň. Tady je. Jo, dal jsem jenom jednoho. Bacha. Kam čumíš, vole? Tam nic není. Sluníčko nevyleze. Takhle musíte. Křivě a přesně. Do 5 časů jsem se nabět. To jsi dostal letko, věď, čuráku. Šípni, vole. To jsou letky, věď, vy čuráci jedni. To neumíte ani dva v krupička to neumí. Odkáč, jasný se zadu. Tady je jako na stranu, chtěl by to grenade. Musím vidět, že nic nevidím, no. Slovensko-Rusko. Hra Bělorusko. Chcípně. Jo, jsem dobrý. Už na poslední náboj, ale dal jsem ho.
Kam furt čumíš, ty vole? Jsi ale křivý. Obelix. Panoramix. Jak to, že mě zrovna dal? No, už to začínám vstávat, 20-30, měl jsem 50-60. Jo, že jsme lidi, vím. Acha. Už ne. Ty vole, chcípni, kámen zde, jo. I want to break free. I want to break free. Dám šel. What not ty vole. To to jsem nenáviděl,